ty jsi působil ve své fotbalové kariéře pod Martinem Pulpitem? No, říkejme tomu minikariéra asi. Ano. Ale jo, pár tréninků jsme spolu měli a Martina si přizná, že si nevzpomněl, což já se vůbec nedivím. Jo. To bylo pár tréninků, ale historky, jestli můžu kouči něco vytáhnout. No tak jde o to, co? No, co se jako, protože my jsme s tím měli strašnou legraci, to bylo neuvěřitelný. My jsme nevěděli, jestli je to jako legrace, sranda, nebo jestli myslí vážně. No, výborný tréninky, to musím říct. Ale jednou jsme trénovali takhle kousek za Prahou v Dobřilovicích. Bylo. Bohemka neměla tehdy žádný jako zázemí, že jo, ale jezdil tam jeden autobus večer, v 9:30 domů nebo v 9:30 a my trénink do 7:30 a kouči dobrý, už jsme slečený, ne, tam gelíčky a co tady děláte? Jdeme domů, ne? Běžte na druhou fázi, zavolejte matkám, ať vám udělají čivačiči na 10:00 a běžte trénovat. A teď my jsme koukali, jako co se děje, ne? Druhý den trénink, já jsem chytával, nebo jsem se o to pokoušel. Louže obrovská na tom vesnickém hřišti. Jo, trenére, dáme to na přenosku, ne? Dáme střelbu vedle. Omolka, před každou střelou kotol v té kaluži. Tak jako nebylo to jednoduché. Takže ses vymáchal. Možná jsem byl rád, že těch tréninků bylo tak málo. Jo, jo. Ale jinak byli skvělí, připravení, to musím říct. No, Martin Pulpit je brán za velkého bouřliváka. Já, když jsem se koukal na Wikipedii, co tam Martine o vás píšou, tak tam píšou, že dokáže tým rychle pozvednout, splnit zadaný úkol, na lavice aktivně diriguje, ale pozor, jeho úspěchy sráží vulgární slovník, velké ego, dokáže hráče urážet, ponižovat a vyhrožovat jim. To je pravda. Petře, to bylo o tobě, já pardon, jsem nevěděl, to byl Petr Švancá teďka. Ne, tady Martin. Aha. Tak ponižovat určitě ne. Urážet určitě ne, ale vyhrožovat ano. Jo. To je ono. Vyhrožovat ano. Ano, ano. A čím jako třeba? Protože si myslím, že ten trenér má za úkol vůči těm fanouškům a vůči majiteli klubu dostat hráčů maximum, tak samozřejmě trenér má povinnost použít veškerých dostupných prostředků k tomu, aby to tak bylo, tak jak si to přeje majitel. Takže Homolku jste 30krát vymáchal v louži a dostal jste z něj to, co měl. Do té doby nemám vlasy. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.